Ahoj. Čau. Zdravíme. Chtěli jsme vám jenom ukázat, že je to tady naprosto báječný. Úžasný. Ta voda je hnusná, ale tak to vidíte sami, že jo? Fouká tady vítr a to taky jako ničem. A prostě jako... Nosíme tady zimní bundy. Je to fakt hnus. Takže bychom vás jenom chtěli pozdravit. A poslatili jste slovníčka. Mějte se.